tati, představte si, můj tedy je živý. O, vážně, není to vzrušující? Ne, mami, on je opravdu živý, vidíš? Přeji vám veselé Vánoce. Bože můj, co to je? Budeme všichni kamarádi. O, můj bože! Co ne, od tam ty věci, pojď sem hned, pojď ke mně. Ale tati. Pojď sem ke mně. Poslechni, otce, pojď sem. Přines mi pušku. Tatínku, ne. Neobejmeme se? Přines pušku a zavolej policii. Omlouvám se, pane Benete. Nechtěl jsem nikoho vyděsit. Jen chci, abychom byli kamarádi. Kurva. Prdele. Ach jo. Johnny, já se omlouvám. To auto se vynořilo odnikud. Bože, je to zlý? No, ale ne. Johnny, můžu s vámi mluvit, prosím? Do hajzlu. To je dobrý, běž, já odjedu. Ahoj, Tomasi, jak je? Lado, moje chyba, posílal jsem SMS-ku. Miluju tě. Taky tě miluju. A jsi chlípná. Cože? Chceš být chlípná? Chci. Jsi chlípný děvče. Já tomu fakt nerozumím. Je ti 35 a pořád se bojíš malýho hromu? Já se nebojím. Jsme hromský kamarádi, že Johnny? No, zaspíváme si hromovou píseň. Jasně. Když uslyšíš hromu zvuk, tak se moc nelekej. Popadni svýho bracha a píseň zaspívej. Hrome, odpál, prdel mi vyliš. Seru na tvý hromobytí, to si piš. Lori, můžeš nařídit budíka na 11:00? Mám zítra hodně práce. Co je tohle? Co je co? Tam je... Na mojí podlaze leží hovno. Tamhle v rohu leží hovno! No ano, hráli jsme vadí nevadí a Sherin má vážně kurát. Ale na mojí podlaze je hovno! No jo, nebo taky podlaha je na hovnu, jak by řekl filozof Kierkegaard. Kdo tady bydlí? Přišel jsem si pro toho, kdo tu bydlí. Dlužíš mi humří prachy. To je můj kámoš Johnny. Žádný humr, jen tohle je. Už jsem ho našel. Co se děje? To je hovno? Lori a já teď potřebujeme trochu prostoru. A navíc jedna šlapka se vysrala v našem bytě. Bože. A bože, co? Tohle je tak odporný. Já nechci nic slyšet, sebrala jsi to? Bože, ne, nesebrala jsem Řekni to. Řekni mi, až to bude. A proboha, namočila jsem si do toho palec. Ne. Jo, do prdele. S takovou rukou už nemůžeš vařit, musíš se naučit vařit levou. Bože, to je ta nejodpornější věc na světě. Ne, jdi ode mě. A neboj, udělám všechno, abych dostal práci, po který tak toužím. Myslíte, že máte, co je třeba? Řeknu vám, co mám. Chuť pindy vaší ženy na jazyku. Takhle se mnou ještě nikdo nikdy nemluvil. To proto, že každý má plnou hubu píči vaší ženy. Jste přijat. Do prdele. Hele, poslyš, Ellen. Jo? Kdo je to tamhle? To je nová pokladní, ještě ji neznám. Je hezká. Jo, je moc hezká. Víš, co bych jí chtěl udělat? Něco, čemu říkám prasák fozy. Tak jo, to jsem trochu přehnal. Ne, věř mi, zvládnu to. Zblkni. Tak to zkusí. No, tak dobře. Jo! Co? Ty malej smrde! Neměl jsi mi věřit, jsem na drogách. Yeah.
Proč brečíš? Ta televize mi rozdrtila péro.